Dámy a pánové, naším dalším hostem je Zdeněk Piškula. Paní Evo, vemte si tady pití. Děkuji. Já tady naleju Zdeňkovi. Tak vy jste tady, Zdeňku, taky byl před pár lety, že jo? Před 4 asi, no. Před 4 rokama. Vy teď jdete do Národního divadla, že jo? Mhm. Od září, teď jste tam. Už tam jsem. Už tam jste. A tady, když jste byl, vy jste vyhrál Stardance, že jo? Jo. To zajímá ta problematika teď. Jaká problematika? Stardance. Jak jako problematika? No, to vám řeknu. Co se tam jako děje vzadu a tak? No, to by mě zajímalo. No tak vy jste to soutěžil, ne? No. No, tak když jste takhle, měl jste partnerku, že jo? Mm-hmm. No, to, jako když jste trénovali, že jo? Mm-hmm. No, a po tréninku? Po tréninku jsem jel domů. Domů, jo? Mm. Vždycky jste jeli domů? Vždycky jsme jeli domů. No. A vy jste měl koho za partnerku? Veroniku Lálovou. Veroniku Válovou, jo. A ona taky jela domů teda? Ona taky jela domů k sobě. No a tam, když jste pak tančili a teď vás padlo to napětí, že jo, tak jste to šli oslavit někam trošku? Jako na konci? Ne, na nebo konci, během na toho během tančení. Tak byl jste tam, víte, kolik... Myslíte potom večeru? No. No to jsme to šli oslavit. Jo. No, to jo. Děkuju. Ale všichni. Všichni společně. Jo, no, to je jasný, no, to je... A jak dlouho jste oslavovali, tak jako... Jak bylo třeba asi. Jo, jak bylo potřeba. Vy jste to neuspěchali nebo něco, no, že jo? Tak se musí to... pomalu na věci. No, se tam pomalu, podívejme. No, tak... No, čili jste pak oslavovali a pak teda druhý den jste se vrátili jako domů a pak zase byl trénink, že jo? To tak? Jo. No. Tak ono u vás, vám bylo kolik tenkrát? 18. 18, no, takže by vám volali z domova, kde jste, to nehrozilo, že jo? To nehrozilo, to ne. Oni věděli, že v sobotu po přenosu to půjdu někam zapít. Jo. V neděli už jsem byl doma. Jo. Mm. A to bylo vždycky po přenosu takhle, jo? Jo. Jo? No, tak to se těším. A vy tam tančíte? Ne, právě. Já právě ne, no. Jo, jasně, už jsem doma. Ne, to je slušný prostředí. Jo, jasně. Velice slušný. Ale já jsem nemluvil o tom, že by to bylo nějaký prasácký prostředí. Mě já taky ne. Mě jenom tak zajímá. Jo, jasně. Mě to taky ne. Tak to, ten tanec je to tělo na tělo, že jo? Tak... No, tak samozřejmě to je takový nebezpečný. No. To nebudu lhát. S kým to máte v životě jako? Tělo na tělo. No, tak asi se životním partnerem. No ne, tak to hleda tak. A pak teda Stardance, no. Samozřejmě. No, ale a ještě teda s tou hudbou a v tom slavnostním večeru, kostýmy, že jo, všechno. No. A tak člověk je vždycky rád, když se má ke komu vracet pak. Pokud se tam rád vrací, samozřejmě. Tak, no. To se ukáže až potom, jestli se vrací, no. To se ukáže, ne? Protože když se nevrací, tak je vidět, že se nechce vracet. Taky ten rozdíl těch prostředí, tam ta pompéznost, hudba, lidi, doma pak ten šedej svetr, nuda. Já nevím, jak to máte doma. Nevím. Jsem vám chtěl říct, ani se neptejte, ale... No teďko právě se to ukáže, jak to máme doma. Sročtem možná všichni. Jo, to pak... Jo, můžete, když tak se spolehnout, že tady ty média vás budou informovat. No, abyste se teď věnoval a věnujete teda divadlu, že jo? Jste jich prošel několik, teď jste byl v městských, ne? Teď jsem byl v městských divadlech pražských, kde jsem před rokem odešel a teď jsem nastoupil do Národního. Národního. No tak vy tam teďko jdete s tím novým vedením, to je Skútr, ty tady byli, že jo? Mm-hmm. Tak to bude možná takový progresivní vedení trošku, ne? Mladiství na poměry Národního divadla. Jo, já myslím si, že jo, že právě já jsem s nima zkoušel bouři na Shakespeareovských slavnostích a myslím, že jsme si dost rozuměli a oni mají tak jako dobrý cit, myslím si, že pro to Národní divadlo úplně ideální.
Jo. Pak jsem koukal, že jste někde dělal modela dokonce. Modela? Aha. Jste nedělal? Nevím, ne. Asi ne. To viděl někde. A kde jste to viděl? No nějakou fotku jsem viděl. No to nebudu hledat. Asi to nehledejte, ale to ne. To jsem, nebo já nevím, možná jsem něco fotil. Pro no fotil, a je tak pro ně, já nevím, fakt nevím. Já rozhodně to nebylo v posledních 3 letech třeba. No to ne, to ne. To teď už byste nemohl. Nemohl. Já teda dělám o zetě modela. Mm-hmm. Ale nefotěj mě, já jsem vyfocený a... Natočený. Takhle jako, to je všechno. Mm. No ale, a prostě já se vyfotěte sám nějak, nebo co? Ne. Ne? Ne, ne. Máte partnerku? Jo? Mám. Jo. A vám to klape? Klape. No. Jo, jo. A vám? Zatím dobrý a teď ten Stardance to vyzkouší. No, no jasně, no. Jasně. To víte, tak co tam nastoupila, už není doma, takže... No. Já jsem byl sám v tu dobu, takže to bylo takový jednodušší. No. A kolik hodin jste trénoval vy tak? No na začátku, to, než se do toho člověk dostane, tak 2-3 denně. Aha. A pak... Hmm. Vypadá, že ona jela na soustředění. A to jsem byl taky, ale... Taky jste byl, taky jo? Taky jsem byl na soustředění. No furt jej nehajte, ale jako... To nemusíte, jako já jsem schopný to přijmout, že jo. Ne, bylo to počestný ve všech směrech, to soustředění. Jo? Mm. Já ani nevěděl, že se jezdí na nějaký soustředění. Záleží, jak si to domluví, ty partneři. Jak si to partneři? Je vidět, že jste takový prodáncovský, jako že podporujete tu soutěž vlastně za jakýchkoliv okolností a za jakoukoliv cenu, dá se říct. Někdo osamí, no ale to se nedá nic dělat. No tak to je život, no. To je život, no. A vám je teďko kolik, promiňte? 25, no to je život, no. Takže, a vy máte teda partnerku, to vám klape? Mhm. To, že jste herec, jí nevadí? Ne, my doufám, že ne. Proč by mělo? No někdy to vadí, tak někdy má člověk partnerku herečku, že jo? Mm-hmm. A vám to vadí? Co? Že máte partnerku herečku. No já jsem jinde než ženy nepoznal, než v divadlech a u filmu. Jasně. Já byl tak vytížený, no. Že jsem se nedostal vůbec do terénu. Takhle. Ve vašem věku jsem říkal, že jediný, co bych nechtěl, je herečka. To jsem říkal zhruba ve vašem věku. Jasně, no. Jo, jo. To má člověk určitý předsevzetí, pak to malinko koriguje. Jo, jo, jo. Trošku. Už jste taky něco korigoval? Snažil jsem se. Jo? Mm. Co jste korigoval? No, že jsem třeba nechtěl mít herečku. Nechtěl jste mít nechtěl, herečku? Nechtěl, nechtěl. A nemám teda. Nemáte? No tak gratuluju. No. Děkuju, děkuju. Je to co, fajn. A co ona dělá? Dělala u kostýmů, že u filmu. U filmu. No tak taky, kde byste se poznal, že jo? Taky, co? No shodou okolností to nebylo u filmu, ale ne? Přes kamaráda. Přes protože dneska ty moderní věci, to je tajle, ne? Přes tohohle kamaráda ne, přes živýho kamaráda. No ale jinak se jede přes tohle teďko. Asi jo. No já jestli to na Stardance nedopadne, tak to taky pojedu. Jo, a tak to já si myslím, že vy tam budete mít úspěch zrovna. A z takových věcí jako těch moderních technologií tam vás něco zajímá nebo baví? Moderních technologií. Rozumím. A co ti, jako, na co se ptáte? Komputry nebo... Komputry, jestli mě baví PlayStationy. Jo, takhle, no jasně, to si rád zastřílím vždycky. Jo, mm-hmm. Co střílíte? Call of Duty. Call of Duty, no, velmi dobrý. No. Fifu rád střílím. Na FIFA taky. Teď je nová. Teď je nová, já vím, no. Já vím. No nová, ona to není FIFA, ona je to FS nebo co? FC24, úplná novinka, no. Teď mi říkal kolega, že tam jsou ženský mužstvo, ale povinně. Jo, a to už byly v té předchozí. To nebyly. Byly? No nebyly. Já to hraju, byly. No to jste, no. To jste si mohl vybrat, tady máte povinně, prej. Jak po... Ne, to si můžete no. Vybrat, nemusíte hrát povinně za ženský tým. No, ne, to ne. Teda já jsem to nehrál, jo, ale to je blbost. To no já to bude taky, já to mám stažený, ještě jsem to nehrál. No to vím, že tam v tom to bylo, no. A vy hrajete takhle na no. Playst, jo? No. Tak můžeme dát online někdy. No to nejdřív, to se nejdřív podívám, jak jste dobrý, protože jako na prohrávání se nemusím s nikým spojovat, jo. Já si rád vyhraju na dálku, ale jako abych se někam přiřítil, někomu udělal radost a já si půjdu lehnout. No ne, no, chápu. Ale může. Chápu. Já teda si hraju rád sám, zvyšuju si tu obtížnost a tak. Taky mám rád to, že
tak já to nehraju proto, abych prohrával. To nikdo, samozřejmě. No. Když já dostanu gol, restart, jdeme znova. No. No. Taky to dělám. Jak často to hrajete? No, když, já nevím, jednou týdně si kopnu. No. Hmm. Naposled jste hrál kdy teďko? Naposled jsem hrál... Zhruba. Před týdnem. Jo, no já se bych trošku natrénoval a pak bych se ozval, no. No samozřejmě, dejte vědět. Jo? Hmm. Tak oni na vás mají mail, ne, nebo co? Ne? Určitě, i číslo. No. Tak já si zavolat. Si zavolám. No. Ne, tak já bych tomu nedělal velkou pompu, abych to udělal tak mimoděčně, jako Zdeňku, pojďte si kopnout a tak. No jasně, jasně. A pak, kdybych vyhrál, tak já už si z toho udělám jako zprávu. Jo? Dobře. Tak to dáme. Zdeněk Piškula.